Ahoj, tak koukáte, jsme tady dva, nečuná mě, pokecáme, uvidíme, pokecáme, pojďme na to. Tak přátelé, dobrý den, jako nejsou úplně uchylný, ale když jsme tady dva, jde všechno líp. Slušně, taky jde všechno líp. Já jsem na dneska proto, mimochodem někteří vaši kolegové tam dneska natáčejí. Já natáčím taky, jsme na to úplně stejně. My jsme tady prostě nás testala taková nehoda. Já jsem tady rozdělil jednu pixu, kterou paní to nebude úplně vidět. Takže to musím trošku zašlapat. My dneska ještě na hyperbolu. Prosím vás, hyperbola má hodně společného s elipsou a s kružnicí. Kdo by to byl řekl a čekal? Ale jsou tam některé odlišnosti, které jsou trošku zajímavější, možná pro vás ještě. Takže prvno začneme, jak se zdržujeme. Prosím vás, tyto video asi uvidíte dřív, jak si zkontrolujeme, že mluvíte elipsu. Ale to nevadí, život je bolí. Tak, hyperbola. Začneme s tím definicí hyperboly. Taková další, já můžu celou. Hyperbola je množina všech bodů v rovině, které mají stejný, do závorky píšu konstantní, rozdíl vzdáleností. Teď prosím vás, můžete jednou říct, že tam v podstatě rozdíl vzdáleností musí být kladný, pokud on tak záporný, jo? Takže závorce absolutní hodnotě od stejných vzdálenosti od dvou pevně zvolených bodů, a to ohnisek. Tak, to je na základní definice. Ty ohniska zase budeme značit EF. A jako platilo té elipsy, že vzdálenost těch ohnisek musí být menší než nějaké číslo 2a, tady je to přesně obráceně. Vzdálenost ohnisek musí být větší než 2a. Tak řekněme, že potom mod x, libovolný mod x, drží na hyperbole, prosím vás, hyperbolu budeme značit od druhého, od překvapivě hyperbola. Tak, já bych to víš, jak si vyzdáte. Tak, když vzdálenost x minus x, to znamená vzdálenost bodu x ohnisek, a musí být to vzdálenost kladná, proto tyhle dvě krajní čárky znamenají absolutní hodnotu, se rovná právě číslu 2a. To je vlastně ta definice přepsaná do písmenek. Já si rovnou můžu udělat obrázek. Tak, obrázek asi jo. Takže začneme tím, že si prostě popíšeme tu hyperbolu. Já si jednu hyperbolu tak kreslím, pak řeknu, že ještě budeme mít druhý typ. Budeme posuzovat právě dva typy tady to bylo, jo? Dvě varianty. Tak to A zase znamená velikost hlavní polosky. Tak, tady si udělám ten obrázek. Ten obrázek se vždycky dobře kreslí pomocí takzvaného charakteristického obdelníku. Ten potom vysvětlím, já se to plně nakreslím, jo? Pak to vysvětlím. Tak, udělám to hyperbolu zelenou. Ta hyperbola může být například tady. Tak je to zelená vidět. Dobře? Průměrně. Tak, tento bod S, to je normálně střed té hyperboly. Tady, v těchto bodech, to jsou body A a B. To znamená, jak správně píšete, to jsou hlavní. Které na té se leží. To znamená, ta vzdálenost mezi nimi je 2a, to znamená, tohle je a. Jo, tohle je a. Ta osa. Tohle jsou vedlejší vrcholy. Zajímavé možná je to, že ty vedlejší vrcholy vlastně na té hyperbole neleží. Přesto je považujeme za vedlejší vrcholy. A ty ohniska, ta z toho zápisu předtím, byla napsána, že mají vzdálenost větší než 2a, ty
ty ohniska jsou symetrické odstředu někde tady. Jo? Čím dál budou ty ohniska, tím tady ta kula vlastně bude jako víc taková hodná. Tak, když tady máme někde nejvodný bod X, mám takhle nevodživu, tak se celé. Tak ta definice říká, že rozdíl vzdálenosti od jednoho ohniska ke druhému ohnisku. Rozdíl těch vzdáleností je 2a. Všimněte si, že to platí pro ten bod A, tahle vzdálenost je vlastně tady, když ho vyčteme, co nám zůstane na tohle, což je 2a. Zapomněl jsem napsat, tohle je B, vedlejší polosa. Takže A je hlavní polosa, B je vedlejší polosa. A opět tady máme i tu E, excentricita, neboli výstřednost. Co to znamená? Což je vzdálenost zase toho ohniska od středu. A kdyby se to středu udělali kružnici, tak možná v tom obrázku úplně 100% nevíde. Ale ta kružnice se prochází tímto bodem, to znamená, že to je. Jo? To je dost důležitý, řekl bych to E. Takže máme hlavní vrcholy, vedlejší vrcholy, hlavní polosu, vedlejší polosu, máme ohniska, máme excentricitu. I tady opět platí ta věta, že ohniska leží na hlavní ose. Vždy, jo? Stejně jako to platí o polosu. Tak a tady vznikne charakteristický trojúhelník, podobně tomu polosu. Tohle je A, tohle je B a tohle je E. Takže platí tohle je důležitá věc. E na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. To znamená, že na rozdíl od těch sexuálních stavů, to je strašně důležité, to E, ta excentricita, je vždycky největší, jo, v tom způsobu větu. A teď vztahne s tím A, B. U elipsy, vidíte se, jsem černý. U elipsy platilo, že to A je vždycky větší. Tady to neplatí. Prosím vás, tady je jednou A větší, a menší. Jo? Je to úplně jedno. Já jsem nakreslil obrázek, kde je A větší než B, ale klidně ten obrázek mohl vypadat takto. Že by to A naopak bylo menší a ta hyperbola by byla mnohem rozevřenější. Měla by úplně stejnou rovnici, jasný, jo? Který se byl dostaný. Ještě jednou, mezi tím A a B není žádný takový vztah, co by bylo větší. Jediné, co platí, že E je vždycky největší. Tak, úplně jsem k tomu obrázku řekl snad úplně všechno. Mimochodem té jedné části, už asi vidíte, se říká větev hyperboly. Zapomněl jsem se zeptat, odkud znáte hyperbolu už. A vy byste mi stejně neodpověděli. Hyperbolu znáte z funkcí. Je to přece graf lineárně lomené funkce. Tak, my budeme posuzovat pouze hyperboly. Stejně jako u elipsy, jejichž osy, a hlavně vedlejší, jsou rovnoběžné s osou x a osou y, jo? Normálně přímo leží. To znamená, tahle jámočka je rovná, nebo ne, jinak. Tahle jámočka je vpravo vlevo a druhá hyperbola, oni by mohla být tady, ten budeme říkat nahoře, a tak dále, jo? Tak. Obrázek máme, vyšetření hyperboly zase znamená, že určíte všechny tyhle ty hodnoty, co jsou tady, v tom se to vlastně moc neliší. Možná ten obrázek nám někdo ještě nechá, je pěkný obrázek, že? A přejdeme k další věci, a to je hodnice. Samozřejmě to, co nás zajímá, je hodnice té hyperboly. Takže středová hodnice hyperboly. No to včas začneš. Tak, když bude střed obecně podělen na no, když bude střed počátku a začnu tohle s tou variantou vpravo vlevo, kdy ta hlavní polosa to A je rovnoběžné s osou X. Jo? Tohle se nám dobře došlo. Tak, já
zapojí si rovnou, jak sami zjistíte, tak tam ta rovnice se nijak zvlášť moc neliší od rovnice Y až na jednu poslednou věc. Tak, tady já právě musím dělička, to je zároveň s tím, jestli musím nesmím žádné číslo, jestli musím být poslední odběratele. Odsud vyčtete střed, tohle je velké fotskrení, velikost hodný polosy, velikost hodnější polosy, že to je hyperbola. No, říká to minus, tady je minus, ještě jedno, tady je minus, minus, tady je minus. Prosím vás, u tohoto typu to vpravo vlevo, to A vždycky, vždycky bude na ose X nebo na rovnoběžné co jsou X. To B vždycky bude na ose rovnoběžné co jsou Y. Jo? To je neměnné, jasný? No a tady to potom vypadá podobně, X na druhou lomeno A na druhou, minus Y na druhou lomeno B na druhou, se rovná 1. Tak, to je hyperbola. Je tady jedna novinka. Prosím vás, přidává se sem, všimněte si tady jednou příběh, který jsem začal, co to je, sami to víte, je to asymptota. Ti z vás se budou vidět jednou do seminářů, se rozvíjí to přesnější definici asymptoty. Nám stačí vědět, že asymptota je tyčná nekonečná. Že se tomu vlastně tady prvovala přibližuje a nikdy se nerozvíjí. Tak, protože ta asymptota je zároveň přímka, tak ty asymptoty budeme značit A1 a A2, ale v tentokrát napíšu dohromady. Budeme zjistit taky zapisovat, bude to úplná věc. A rovnice té asymptoty, když bude střed hodně mn, bude y minus n se rovná plus minus, protože jsou dvě ty asymptoty, b lomeno a krát x minus n. Tenhle ten zvuk čísla se naučíte, do něj dosadíte a upravíte to na obyslovnici. Jo? Já napíšu do něj tu variantu tady. Tady to bude y se rovná plus minus b lomeno a krát x. Tady to vlastně posunutí, že ten střed je někde jinde. Tady ten střed je přímo v počátku. Jo? Důležitá věc té rovnici, já vám určitě zjistím, měli byste vědět, jak se mu říká. Já bych to víte, ale vy to nechcete říct, říká se tomu směrnice přímky. A sami víte, že směrnice přímky se dá spočítat několika způsoby. Například tak vězmu phi, tedy to svírá s tou kvadnou částí z x, nebo pomocí derivace, nebo pomocí spirového vektoru. A tady my máme přímo pravou výtru. Tak vězmu tomu phi. Víte, že z kvartu už víte, že to je protilehlá. Přilehlé, to znamená je to B lomeno A. Proto je tady B lomeno A. Jasný? Já si myslím, že je jednodušší pro vás, jak jsem jako naučte nezračit, nezrazovat. Můžete to prostě dělat tady svýský B lomeno A, spočítáte a to se bude tam nějaký bod té asymptoty, kde na vás střed, který budete v té chvíli znát a udělat tu přímku. Mně je jak si takhle dostanete té asymptoty. Jo? Ale asymptoty jsou nedílnou součástí toho příkladu, musíte je vždycky zapsat. Tak, ještě rychlostí načrtnu tu druhou variantu. Já se snažím ukázat. Ta druhá varianta, mám ji snad rychleji. Zase je úplně jedno, jestli bude větší A nebo B, které se to prostě nerozlišuje. Tady jsou ty asymptoty a ta druhá varianta je, že ta pola bude na jiná řekla. Tím pádem na tohle, musí být hlavní vrcholy, tohle musí být vedlejší vrcholy. Tohle je tím pádem A, všimněte si je na ose Y, nebo na rovnoběžce s osou Y. Tohle je B, tohle je zase E. A ohniska pořád leží na hlavní polose, to znamená, musí být tady jaké si své příce. Musím vás, jestli tam píšu A, B, B, A, B, F, F, E, když se vzkazuju, vůbec nevadí, je to úplně jedno, už jsem to říkal, to je Y. Vždycky je důležité, aby ten obrázek tam odpovídal tomu zápisu. Tak, jak se změní ta rovnice? Já s dovolením vlastně napíšu jenom tu se středem hodně mn. Tak, ona se opravdu trošku změní. A myslím si, že bych se to nějakým způsobem, nějakou technickou pomůckou musíte naučit. Bude tam minus, je tady x minus je to na druhou mn a tady je plus. Takže tady bylo minus 3 y, tady je vždycky minus předním x.
A druhá věc, pokud na to toho prásku asi X nebo dali můžeš si způsobit si to B. Takže B je pod X, jo? To se nastaví vždycky, to se nemění, tady bude vždycky A pod tím X a B pod Y, tady bude vždycky B X A pod Y, už to bude si A tam minus plus, takže se tady je plus minus, jo? Stejně samozřejmě platí pod ten bod 0, 0, 0, 0, 0. Co napíšu, jsou asi to. Y minus n se rovná plus minus a teď tam bude a lomeno b krát x minus n. Prosím vás, nesmíte se splést, jo? Všimněte si zase ten rovnoměrný s tím úhlem phi. Tohle je teď a, tohle je b. Protilehlá, přilehlá a lomeno b. Jasně, proto tady je a lomeno b, tady je b lomeno a. Tak, to by asi bylo všechno dneska. Kecám. Tak, to bylo všechno. Z takové té teorie, chtěl bych rád udělal dva, slovy dva, příklady pro špinavé prase. No, pojďme na to, časově jsme odpůjdu. Tak, já mám vás potom trošku ještě nějaký řešený příklad, aby jste ještě viděli prostě další ještě příklady, aby se vám to chápalo. No a samozřejmě pošlu nějaké úkoly. Vyšetření hyperboly zase znamená zápis úplně všeho, co jste schopni té hyperboly napsat. Nemyslím to, že jsem vám hyperbola líbí, tak to chvíli být nemusíte. Tak příklad. Napište rovnici hyperboly, jestliže dodává i asymptot, jestliže střed je hodně 37, hlavní polose 4, vedlejší polose 5 a ta hlavní polose je hodnotěžná s osou x. Tak, já udělám i obrázek, nebo já začnu obrázkem. Myslím si, že to je často podobné. Začínám obrázkem, se k tomu jde ten střed, tak jsem si dělal. Střed než 37, takže já to udělám níž. Tak. Mám osy, takže 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady je střed. Jakmile máte střed, je to s vás dobré si tam udělat hned, no takhle je úplně dobré, že jo? Hned ty dvě přímky, které vlastně symbolizují ty osy, jo? Tak, možná se mohli do rovnici, napíšeme hned vlastně. Protože mám osobnou možnost osou x, tak je tohle hyperbola vpravo vlevo. Takže tady tak, to jsem si jak pokrý. X minus 3 to celé na druhou, tam patří a, lomeno 16, minus y minus 7 to celé na druhou, lomeno 25, 7 na 1. To je rovnice té hyperboly. A teď to mi ještě vyšetříme, jo? Můžeme ji charakterizovat. Takže a je 4, hlavní polose je toto, takže si tady jsou 4, tady je 3, 4, a že tady je bod A, teď 1, 2, 3, 4, takže někde asi tady je bod B, můžu si psát dovolí, jsou tady C. Leží to pořád na zde stejné přímce jako ta sedmička Y0, a tady se nám to posunulo o 4, když jsme vypravili se 3, minus 4 je minus 1, takže minus 1 se musí uskutečnit se pohodu A, takže jsme ve trojice, 8 máme 7, 4, 7, 7, jsou složeny z toho B. Na vedlejší polose se posouváme do 5, to jsem teda 1, 2, 3, 4, 5, když se posouváme do dvojky, třeba do D, tady bohužel se posunu na rovně. 1, 2, 3, 4, 5. Tady je bod C, bod C. Tak, s tím souhrnice mají stejnou tu jsou souhrnici jako střed, to znamená si pořád na dvojce. Tady se posunou opět dolů, ze sedmičky se posunou na dvojku, dvojčko. Tak se ze sedmičky posunou opět na dvojku, na 12. A teď už tam můžu vytvořit ten charakteristický obdélník. Zase já mám možnost tady vyvršet. To tam trošku víc vidět, jo? Vidíte to líp? Vidíte, že? Zápěti se na hlině můžu dát asymptoty.
A můžu tam tu hyperbolu nakreslit. Víme, že je to ta hyperbola vpravo. Takže vypadá se to. Co jsem ještě nedělal z toho ohniska? Ta ohniska potřebujeme znát do explicitu. Ale máme vztah na dlouhou 7 na a na dlouhou 2 na dlouhou. To znamená e na dlouhou 7 na 4 na dlouhou plus 5 na dlouhou, což je 41. E je odmocněná za 41. Kladu. Je to plus minus samozřejmě, ale všechno se mnou, protože to je závodnost. Odmocněná za 41, kolik to je, to je něco víc než 6, plus minus 6,5. Takže já jsem tady byl posunutý o 4, o 5, o 6, no, o 3. No. Takže přibližně někde tady je jedno ohnisko, tady jsem posunutý o 4, 5, o 6. Přibližně je tady je tvoje ohnisko. Jejich souřadnice, bod E, vlastně nějaké trojice, to se do trojice přidává, odmocním ze 41, to vás bude 27, takže tohle se bude bod E, tak se správnější, to je prostor, který jsem nám přidal, a bod E bude 3 minus odmocním ze 41 a 7. Tak, kdybychom byli u elipsy, řekli to konec toho, to je velmi jisté, protože nám chybí ještě ty asymptoty. Takže, ta asymptota ještě jednou píši tady tu obecně normální synchronní linie. A teď napíšu každou zvlášť. To už tady teda můžu tu rovnici si. Tak, první asymptota má je střed v bodě 37. Y minus 7 se rovná P lomeno A. Takže 5 čtvrtin krát x minus e, x minus 3. No ale jsme už to ušel z těch historik, já jsem říct, ale nejsme žádný, nechci říct co, jsme prostě jedí. Takže samozřejmě upravíme, vydá se tam jako 4, 4 y minus 28 se rovná 5 x minus 15, takže ta první asymptota, když to přeskládám na obecné rovnici, tak má rovnici 5 x minus 4 y plus 13 se rovná 0. Přijde, že z té červené se pomalu stává růžová. Zkusím to ustát červené. Tak a úplně stejně uděláme tu hyperbolu druhou. To znamená, jedinečně se bude říct, že tady bude minus. Tak já už napíšu 2, minus 5 čtvrtin, x minus 3, následuje 4. 4y minus 28 se rovná minus 5x plus 15. Tak mě vidíte? Převedu na jednu stranu. 5x plus 4y minus 13 se rovná 0. To je druhá asymptota. Doufám, že mám dobře. Myslím si, že jo. Tak ještě jednou. No? Udělali jsme si obrázek, vyšetřili jsme to, napsali jsme rovnici, která byla rychlá. Důležitě je, co si uvědomit, prosím vás, která z těch dvou typů hyperboliky bude. A hlavně nesmíte splést, kam patří A, kam patří B, kam patří minus. To se prostě musíte naučit. Čas 24 minut. Myslím, že docela zkušení. Marko, je nějaký otáz? Děkuji. Jak mám chyba? Jedině snad, že by se zeptal můj pomocník Karel. Pojmenoval jsem ho Karel, no? Něco. Tak. Nechme ti popíček. No to se vám začala bude dál, že ta nemoc je s čím, je čím tam slabší, tak si myslím, že bychom se třeba ještě mohli vidět. Uvidíme. Řekne slepej, možná to vidět. Tak, ještě dám jeden příklad, ale než ho uděláme, už asi chci udělat. To je obecná rovnice hyperboly. Obecná rovnice hyperboly a x na druhou plus b x na druhou plus c x plus d y plus c se rovná 0. Mějme trošku a b c d e jsou nějaká reálná čísla. A b musíme samozřejmě 0. Teď, když toho uvidíme na první pohled, tak by člověk řekl, že je to stejný jak elipsa, nebo to se.
Uvedli si to třeba nějaké čísla. Různý a stejný znamení. Tady klidně ty čísla můžou být stejný, to nám vůbec nevadí, ale důležitý je, aby měli různá znamení. Takže musí platit, že součin A krát B je větší než 0. Jo, jedno z nich je kladný, jedno z nich je kladný, jedno z nich je kladný, Mohem lepší. Tak, a samozřejmě mě to vůbec toho hodnící hyperboli z toho moc nevyčteme ohledně středů, omísek, matutakomu, hlavní polos a tedy. Takže musíme umět převádět na středový tvar. Jak to uděláme? Úpravu na čtverec. Tak, jako vždycky. Takže já to ukážu na případu. Máme hyperbolu minus 9 x na druhou plus 16 y na druhou plus 90 x plus 64 y minus 305 na 0. Teda doufáme, že máme hyperbolu, jo, aby nám to bylo slyšet. Tak, vzhledem tomu, že jsme to byli upravovat, já to měl svoji minus 1, protože to je rovnice. Minus 1 tam můžete vynásobit, když se to potom bude s tím pracovat, protože to byla samozřejmě prostě zvyklejší. Dělat to úplně nutně, nemusíte. Jsem mám, já jsem si dovolil mohl přeskládat, i tam bude řádně má nic. Takže zase počnu si k sobě ty x a ty y. A teď právě to opravdu na čtverec. To se máte zde věc. Aha, to jsou zde vidělo. Takže vytvu si devítku. X na druhou minus 10x. Tady si vytvu asi je hodnější s formou minus 16 y na druhou plus 4 y plus 305 na 0. Jo? Tak, tam měla to opravdu, takže máme 9 krát půlka z toho x minus 5 y na druhou. Takže odečítám 25, ale těch 25 je vynásobené 9. To doufám, že vidí. Takže minus 225 minus 16 krát zase půlka z toho, y plus 2, co na dvou, odečítám 4, jo, byla to hlavá ta čtyřka, jo, odečítám minus 4, je mi následná minus 16, takže přičítám 64 plus 305 se na 0. Pokračovat budu nikoli zítra, ale nahoře. Devětka, x minus 5, to celé na druhou, minus 16 krát, y plus 2, to celé na druhou, to černá je taková slabá, že no? Vím, že jak jsem rozpíl. Můžu dělat, že jsem na to. Ještě tak nějakou. Nikomu neřekně. Minus 225 plus 305 je 80 plus 64. Se rovná no, plus 144 se rovná 2. Třeba to se šlo na druhou stranu, 9 krát x minus 5, co na druhou minus 16, y plus 2, co na druhou se rovná minus 144. A už tady si víte, že aby se jednalo středovou rovnici, tak základ první věc, která musí být splněna, je, že ta rovnice je jednička. Takže já to celé vydělím, tím je minus 144. Tak, minus 9 lomeno 8 minus 5, co je rovno lomeno 144. Tady se to změní na plus, 16 krát plus y plus 2, co je rovno lomeno 144, se to je na. Ještě pořád to není středová rovnice hyperboly. Tady musí být jedničky, jo? Myslím vás, já jsem jeden další příklad. Doufal jsem, že jsem měl. Že se to pěkně zkrátí. Kdyby se to neskrátilo, tak tady třeba byla jako pětka. Tak to pošlete do toho jmenovatele jako jedný pětiny, jasně. Tak mi se to zkrátí, protože 9 a 16 je 144. Takže tam bude minus x minus 5 a celé na druhou na 16 plus y plus 2 a celé na druhou na 9 se vrátíme. A tohle je středová rovnice hyperboly. A teď si prosím vás všimněte, kolik krásných věcí z toho můžeme vyčíst. Jedna z těch věcí je střed. Střed bude 5 minus 2. Druhá věc, protože to je ta druhá nahoře dole, tak svátek mám, protože tady je Bčko.
To znamená B je 4, tady je Ačko, A je 3, zlevo se ostatních učitelů bude E. Nejznámější pravou na světě. E je 5. Kdo to nezvládá z hlavy, spočítá se to přes 5 hlavy. Co ještě musím vyčít, co to už jsem vlastně řekl, že ta hlavní polosa je rovnou běžná se posunou y, že to bude ta smyslá, jo, a náhodou. No a teď už byste si normálně mohli nakreslit. Tak jo, to bylo asi možná tak na dobrodu všechno. Přemýšlím, co bych tam ještě řekl. Jo, ještě ty asymptoty, samozřejmě bychom mohli dát asymptoty. No já jsem úplně stejně ta směrnice, musím to pozor, protože to vlastně ta druhá, jako ta směrnice je tam A, lomeno B. Takže ta směrnice do konce těch asymptotů bude do 3 čtvrtiny, jasný? Tak, dámy a pánové, ještě vám pošlu příklady, které budete řešit vy a posílat. Tímto zdravím značkou Sladkovskou a děkuji, že mi ještě neposlala svoje domácí úkoly. Co jsem to vlastně říkal? No, nevím. Jo, pošlu vám nějaké úkoly, které vy uděláte a pošlete. A ještě vám pošlu k tomu, kromě tady těch dvou příkladů, ještě vám pošlu nějaký řešený, nevím, třeba 2-3 příklady, aby tam toho bylo víc. Jo? To je z mojej strany pro dnešek úplně všechno. Udělám holubičku nakonec. Pěkná, co? Tak nic, mějte se krásně.